Já už dokončuji obrázek. Chci sandwich. Udělejte mi lahodný sandwich. Wow, to je skvělý. Já jsem prostě šťastná. A napadl mě skvělý nápad. Udělám duhový sandwich se skytoskami. Takhle vyskladám skytosky. A zakryju to dalším chlebíčkem. A dám to do toustovače. Chvíli počkáme. Zdá se, že něco špatně, ale ne. Wow, podívejte se na ty duhové toasty. To je ale nádhera. Wow. Myslím, že tohle kolo vyhraju. Wendy, viděla jsi to? Teď se jde na mě, abych udělala toasty. Chce to trochu elektrického výboje. Mým toastům chybí asi 500 voltů. Teď mají ideální černou barvu. To je to pravé. Teď je pomažu zombí nutelou. Bude to moc dobré. Chci udělat Frankensteinův toast. Nedávno jsme s malou Jess sledovali film o něm, takže si myslím, že se jí můj nápad bude líbit. A teď co udělám s Annette a babičky srandu? Jak se vám to líbí? Aha, maminky, proč se tak děsíš? Benzi, proč jsi to udělala? Babičko, dej se dokupy. O, to je to pravé, Annette. Děkuji. Ideální. Teď si na náplň vezmu dvě nutelky. Tak. Jedna je bílá a druhá růžová. Obě jsou moc dobré. Z vrchu položím jahůdky. To je nádhera. Může se ochutnávat. Wow, to je dobrot. Chci ochutnat tohle duhový toustík. Vypadá takhle hodně a krásně. Mňam, je vynikající. Díky, Annette. A teď ochutnám tyhle sendviče s jahůdkami. To tak krásně voní. Hám. Mňam, to je senzační. Děkuji, babičko. Moc dobré. A co je tohle? Tohle udělá určitě Wednesday. Její styl poznám z tisíců. Wow, to je vynikající. Tohle mi chutná nejvíc ze všech. Tenhle sandwich vyhrává. Vyhrála jsem. Vítězný tanec. Tentokrát chci burger. Podívejte se, jak je hezký. To je snadné jako facka. Burger? Dobrá, udělám to. Skvělý nápad, Jess. Už začínám vařit. Mám hromadu ovocných syrupů. Každý z nich vymáčknu na růžovou buchtičku. Jo, to bude strašně dobré. A ještě to je moc krásné. Teď tam chci dát čokoládu. Jess miluje bílou čokoládu, stejně jako já. Nejprve ji ale namočím do syropu, aby se obarvila. Posypu to trochu marshmallows. Navrch dám kyselé duhové hady. A zakryju to druhou houskou. Hotovo! Vypadá to moc lahodně, super! A teď začneme s mým burgerem. Chci udělat výbornou kotletku zabalenou ve slanince. Tak, teď hezky opeču na pánvi. A dám na ní sýr. A je to. Můžu sestavit svůj burger. Na housku vypáčknu lahodné omáčky. Dále položím kotletu se sýrem a slaninkou. A všechno překryju další houskou. Hotovo. Nejprve musím smažit kotletu. To skvěle zvládne plamenomet. Ano, to je ono. Kotleta je dokonale černá. To mi vyhovuje. Na černou housku položím list salátu, pak černou kotletu, kousek sýra, rajčata, okurky a všechno zakryju další houskou. A teď to chce trochu omáčky. U mě to bude jahodový syrup. Zapíchnu to do housky a vymáčknu. Hotovo, můžu se ochutnávat. To je zvláštní kombinace. Dobrou chuť, Jess. Wow, raz, dva, tři. Já začínám s tímhle. Takhle hodně voní. Mňam, je vynikající. A teď ochutnám tohle. Fuj, ten strašně smrdí, to je nechutný. A stejně ho ochutnám. Třeba je dobrý. Ne, fuj, to je hrůza. Nelíbí se mi to. A co je tady? To je růžový burger se sladkostmi. Wow, o tomhle jsem snila.
Mňam, je to moc dobré. Je rozhodnuto, Anet vítězí. Já, hurá, vyhrála jsem. Ty moje šikulko. Už víte, co teďka chci? Chci popcorn. Uděláte mi ho? Už začínám. Budu potřebovat svůj kotlík. Nasypu do něj všechna zrna. Jeden balík bude stačit. A teď nesla čas na kouzlo, které mi pomůže dělat popcorn. Kouzelná polévka šplouchá v kotlíku. Tajná slova šeptá tajný kruh. Zrna jsou v plamenech, ať pouchnou. Popcorn je hotový. Jo, tohle je to pravé. Paráda. Kouzlo fungovalo perfektně. Zbývá jen udělat popcornové kuličky. Tak, to je ale krása. Jesse z toho spolkne jazyk. Chcete to ochutnat? Ne, díky, Wednesday. Jasně. Já můžu do těch zrníček nasypat skytlosky. Myslím, že na balení bude stačit. A teď potřebuji mikrovlnku. Nasypu do ní zrníčka se skytlos. Tak, a teď počkám, až to bude všechno hotové. Wow, vidíte to? To je krásný barevný popcorn. Fantastický. Chci ho ochutnat? Vynikající. Babičko, teď ty. Ano, miláčku, vzpomínám si. Hned to udělám. Vezmu si pánev, nasypu do ní zrníčka a počkám, až si pánev rozehřeje. No, zrnka už se začaly otevírat. To je přesně to pravé. Teď se vezmu formu ve tvaru srdíčka a zaplním ji hotovým popcornem. Dále to zaliju medem. Oj, víčko je přilepené. Wednesday, můžeš pomoct staré paní? Neděkujte mi. Naliju medík do formy a teď to všechno zmrazím v mé příruční lednici. Můžu to vyndávat. To je ale krása. Medové želé s popcornem. Jess to bude určitě moc chutnat. Dobrou chuť, zlato. Wow, děláte si srandu? To všechno je pro mě? Skvělý. A co je tohle? Spálený popcorn? Fuj, to je odporné. Už to nechci. Radši ochutnám tenhle popcorn. Je ve tvaru srdíčka. To je výborné. Babičko, děkuju. Miluji žele a popcorn. A teď ochutnám trochu duhového popcornu. Vypadá tak kus. Je tak duhový a barevný. Mňam. Vynikající. A kdo ale vyhraje? Jasně, babička. Jsi nejlepší. Miluju tě. Jo, vítězství je moje. Díky, Jess. Líbilo se ti naše video? Tak nám dej like a sleduj náš kanál. Budeme moc rádi, mějte se krásně, kamarádi. Ahoj, ahoj.